Ahoj, v tomhle videu se podíváme na to, jak elektronický šmírák mohou využít osoby poskytující informace pro získání lepšího přehledu o tom, co se děje na letišti. Toto video navazuje a staví na předchozím videu o zapisování letů. Proto se prosím podívejte nejdříve na něj. Z videa o zapisování letů již důvěrně znáte toto prostředí. Jedná se o prostředí pro zapisování letů, které je mírně upraveno tak, aby vyhovovalo osobám, jejíž funkcí je mít přehled o tom, co se děje na letišti a informovat o tom ostatní provoz. Nalezneme zde tedy stejné čtyři seznamy, a to šablony, letadla na zemi, letící letadla a nekompletní záznamy. Kromě toho najdeme pod stavovým řádkem informační lištu, na které se nachází praktické informace. Je zde například celkový počet letadel v prostoru, QNH a oblastní QNH, dohlednost, čas UTC, lokální čas a informace o tom, jak je lokální čas vzdálen od UTC, čas soumraku a případně možnost požádat o vlastní informační dlaždici. Osoba poskytující informace má v tomto případě velmi ulehčenou práci, jelikož nemusí zapisovat lety provozovatele. Tyto lety se synchronizují s zařízením časoměřičů. Jak tedy můžete vidět, již máme některé lety ve vzduchu. Jsou to konkrétně ty lety, které jsme používali k demonstraci v minulém videu o zapisování letů. Informace se pravidelně synchronizují, tudíž pokud by v tento moment časoměřič zaznamenal přistání, dané letadlo by ze seznamu letících zmizelo. Z tohoto hlediska to má tedy osoba poskytující informace bez práce. Jistě jste si všimli některých ikonek, které jsou zde navíc. Vezmeme-li to zleva, jedná se o ikonku rádiového kontaktu. Tato ikonka vám pomáhá udržet přehled o tom, s kým jste kdy naposled komunikovali a koho byste případně měli oslovit, zda je stále na spojení. Ikonka se může nacházet ve dvou stavech. První stav, kdy pouze ukazuje, kdy naposledy byl navázán kontakt. Navázání kontaktu s pilotem potvrdíte stisknutím ikonky. V momentě, kdy stisknu ikonku, dojde k resetu časomíry. Pokud jsem tedy s tímto mlečným letem taktéž navázal kontakt v tento moment, stisknu ikonku a čas se mi aktualizuje. Druhý stav ikonky je výstražný stav. Znamená to, že s letem nebyl navázán kontakt po dobu více než 25 minut. Ikonka v takovém momentě začne červeně blikat. Po navázání kontaktu a stisknutí ikonky se časomíra opět resetuje. Druhou odlišností v módu pro osoby poskytující informace je ikonka o tom, zda se letadlo nachází v našem prostoru či nikoliv. Osobu poskytující informace zpravidla zajímají pouze letadla, která se nachází v daném prostoru. Pokud tato letadla z tohoto prostoru vyletí, je možné je označit jako mimo prostor. Letadlo mimo prostor označím kliknutím na tuto ikonku. Nyní je letadlo evidováno jako mimo prostor, je zobrazeno na konci seznamu, šedě a ikonka se změnila na ikonku návratu do prostoru. Pokud tedy opět kliknu na tuto ikonku, letadlo se mi navrátí zpátky do prostoru. Můžeme si to vyzkoušet ještě jednou. Oscar Kilo 0666 odletí mimo náš prostor. Já ho tak označím. A nyní také vidím, že počet letadel v prostoru klesl ze 3 na 2. Pokud Oscar Kilo 0666 vrátím zpátky do prostoru, počet letadel v prostoru se zvýší zpátky na 3. Další odlišností mezi modulem pro zapisování letů a modulem pro osoby poskytující informace je to, že osoby poskytující informace musí evidovat i letadla, která časoměřiče pro zapisování letů jinak nezajímají. Zpravidla se jedná o letadla, která nenáleží provozovateli, nebo provozovatel nemá zájem o zapisování podrobností o jejich letech. Aplikace taková letadla nazývá jako letadla cizí. Cizí letadla nebo lety můžeme přidat ikonkami mimozemšťana. Pokud využijeme tlačítka přidání cizího letu u seznamu letadel na zemi, aplikace bude předpokládat, že přidáváme letadlo, které je na zemi a nachází se v našem prostoru. Následně vyplníme jeho imatrikulaci a pokud chceme, tak můžeme vyplnit typ pilota a přidat poznámku. Následně stiskneme tlačítko umnožit. Jak vidíme, tak letadlo se nám přidalo mezi letadla na zemi. Pokud se nám nahlásí letadlo, které již letí, budeme ho přidávat jako cizí letadlo letící. V tom případě nám aplikace navrhne stav letící a mimo prostor. Opět zadáme imatrikulaci
A pokud chceme, tak typ, pilota a poznámku. Nyní máme jedno cizí letadlo v letadlech na Zemi a jedno cizí letadlo jako letící. Letící letadlo jsme přidali jako letadlo mimo prostor, proto je nyní označeno jako mimo prostor. Nyní si nasimulujeme, že letící letadlo přistane u nás na letišti a cizí letadlo, které u nás na letišti aktuálně je, odletí pryč. Cizí letadlo tedy nejdřív přijmeme do prostoru, tím pádem zmizí jeho zašednutí a naopak letadlo na Zemi odstartujeme. Letadlo, které k nám přiletělo, nyní může přistát a letadlo, které odstartovalo, odletí mimo prostor. Jak vidíte, tak práce s letadly cizími je naprosto totožná jako práce s letadly našeho provozovatele. Pokud cizí letadlo již nepotřebujeme sledovat, uspíme ho pomocí tlačítka spánku. To znamená, že letadlo zmizí z uživatelského prostředí, ale záznam o jeho letu stále zůstává. Pokud chceme cizí let upravit, stačí kliknout na ikonku tušky. Ta nám otevře známý dialog, ve kterém můžeme upravit imatrikulaci a další údaje. Podíváme se ještě na tlačítka akcí, které tento dialog nabízí. Zleva to je koš, uspání a uložení. Důležité je zmínit rozdíl mezi košem a uspáním. Pokud bychom stiskli koš, záznam o letu by byl nenávratně smazán. Koš použijeme tedy v případě, pokud zadáme let omylem. Uspání naopak zachová záznam letu, ale let zmizí z uživatelského prostředí. Využijeme to tedy například v případě, kdy let skončil svoji činnost a my ho již nepotřebujeme sledovat. V tomto případě dialog uložíme. A letadlo následně uspíme, protože letadlo již odletělo, v aplikaci ho nepotřebujeme, ale chceme uchovat jeho záznam. No a to je pro toto video vše. Pokud jste ji dávali, tak děkuji za pozornost. Nezapomeňte se podívat na další výuková videa. Aktuální verze vždy naleznete v nápovědi aplikace. No a hlavně také nezapomeňte, že pokud máte nápad, jak elektronický šmírák vylepšit, tak v menu se nachází položka Zpětná vazba a za to já budu velice rád. Díky.